František, Kačenka a červená karkulka. Bylo jednou jedno deštivé nedělní ráno. Dva malí sourozenci, František a Kačenka, se probudili ve svém barevném pokojíčku. František se protáhl a s úsměvem se podíval na svou mladší sestřičku Kačenku. Kačenko, už je ráno. Kačenka otevřela oči a rozzářila se. Dobré ráno, fandíku, odpověděla. Vyběhli spolu z pokojíčku do kuchyně za maminkou Hankou a tatínkem Honzou. Dobré ráno, dětičky, přivítala je maminka a usadila je ke stolu, kde měli připravenou snídani. Rohlík s marmeládou a kakao. Mňam. Kde je tatínek? Zeptala se s plnou pusou Kačenka. Tatínek jel na chalupu do chuchle odvést nářadí a uklidit nepořádek na půdě. Asi tam bude celý den a já mám spoustu práce v kuchyni. Venku prší a tak si dnes budete hrát doma v pokojíčku. Ano, děti? No jasně, mami, odpověděl František. Po snídani si děti vyčistili zoubky a utíkali do pokojíčku, aby se převlékli s pyžama. Pandíku, na co si dnes budeme hrát? Zeptala se Kačenka. František se zamyslel. A co takhle zahrát si na rytíře a princeznu? Já budu odvážný rytíř a ty budeš krásná princezna. Kačenka nadšeně přikývla. Jo, jo, to je skvělý nápad. A co Barney? Bude si s námi taky hrát? Barney, jejich věrný pejsek, se probral a začal vrtět ocasem. Barney bude zlý drak, rozhodl František. Ale neboj, jako statečný rytíř tě před ním ochráním. František si oblékl své rytířské brnění a Kačenka si vzala své oblíbené šatičky. Barney ho si představovali jako draka a společně začali vytvářet svůj vlastní příběh plný dobrodružství. Hráli si v pokojíčku celý den. Jen když je maminka zavolala k obědu, vylezli z pokoje a přišli ke stolu. Ale ani tehdy nevypadli ze své role a představovali si, že jsou na královské hostině a maminka je jejich královna. Po obědě honem honem zpátky do jejich pokojíčkového království. Mezitím tatínek na chalupě při uklízení našel svou starou knížku s pohádkami, kterou kdysi četl jako malý kluk. Usmál se. Vzpomněl si, jak ho tyto pohádky fascinovaly a jak ho vždy vtáhly do světa fantazie. Rozhodl se, že knížku vezme sebou a dá ji dětem. Byl si jistý, že se jim bude líbit stejně jako jemu, když byl malý. Když tatínek dorazil domů, našel Františka a Kačenku v pokojíčku, jak si hrají. Barney ležel na podlaze a sledoval je. Haló, děti, zavolal tatínek, když vstoupil do pokojíčku. Mám pro vás překvapení. František a Kačenka se otočili k tatínkovi a vrhli se mu kolem krku. Co je to za překvapení, tatí? Zeptala se Kačenka. Tatínek vytáhl ze své tašky starou knížku. Našel jsem tohle na půdě naší chalupy, řekl. Je to stará knížka s pohádkami, kterou jsem četl, když jsem byl stejně malý jako vy. František a Kačenka se na sebe podívali s nadšením. Pohádky, děkujeme, tatínku, vykřikl František. Můžeme si teď hned jednu přečíst? Tatínek souhlasně přikývl. No jasně, děti, můžete. Ale nejdříve si musíte umýt ruce a připravit se na večeři. Pak si můžete pohádku přečíst. Ozvala se z kuchyně maminka. Po večeři si děti vzali knížku do svého pokojíčku. Zavřeli za sebou dveře
a začali listovat stránkami plnými pohádek. Každá stránka byla plná barevných obrázků a úžasných příběhů. František a Kačenka se chvíli dohadovali, kterou pohádku si prohlédnou jako první. František chtěl číst pohádku o statečném rytíři, ale Kačenka trvala na tom, že si nejprve prohlédnou pohádku o červené karkulce. To byla její nejoblíbenější pohádka a znala ji nazpaměť. Nakonec si svou prosadila Kačenka. Otevřeli knížku na stránce s pohádkou o červené karkulce a začali si ji prohlížet. Po chvilce se stalo něco neuvěřitelného. Celý pokojíček se naplnil zářivým světlem a vše kolem nich se začalo měnit. Když světlo pominulo, ocitli se uprostřed hustého lesa. František a Kačenka se na sebe podívali s úžasem. Co se to stalo? Zeptal se František. My jsme v lese. Kačenka se rozhlédla kolem. Vypadá to tak, ale jak jsme se sem dostali? I když byli v neznámém prostředí, nebáli se. Byli spolu a to bylo to nejdůležitější. František jako odvážný rytíř vzal Kačenku za ruku a řekl: Neboj se, Kačenko, já jsem tady s tebou. Je, fandíku, podívej, je tu s námi i Barney. On vypadá jako malý drak. Přesně takhle si ho představuji vždy, když si spolu hrajeme. I František s Kačenkou se proměnili v opravdové pohádkové bytosti. František měl na sobě opravdické rytířské brnění. Bylo těžké a studené na dotek, ale František se cítil mocný a statečnější než kdy dřív. Jeho helma měla zvednuté hledí, takže mohl jasně vidět vše kolem sebe. Kačenka měla na sobě krásné šaty. Byly měkké jako obláček a lehké jako pírko. Šaty měly spoustu vrstev látky, které se při pohybu vlnily jako vlnky na rybníce. Každá vrstva měla jinou barvu, takže když se Kačenka točila, vypadalo to, jako by měla na sobě celou duhu. Na hlavě měla malou korunku, která byla posetá třpitivými kamínky. Ty v lese zářily jako malé hvězdičky. Po chvilce v dálce uslyšeli povědomý zpěv. Byl to jemný melodický hlas, který se nesl lesem. La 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 la. To je určitě karkulka, vykřikla Kačenka nadšeně. Pojďme ji najít. František, Kačenka a Barney se vydali směrem, odkud zpěv přicházel. Po chvilce došli na malou mítinu, kde stála malá dívka v červené kápi. Byla to Karkulka. Když Karkulka uviděla Františka, Kačenku a Barneyho, lekla se. Kdo jste? Zeptala se. Nikdy jsem v lese neviděla rytíře ani princeznu. A co je to za zvíře? Tu chvíli vyskočil Barney a začal štěkat. Karkulka se ještě víc lekla. Je to drak, vykřikla. František se rychle postavil před Barneyho. Neboj se, Karkulko, řekl. To je náš pejsek Barney, je hodný. Karkulka se na něj s úlevou podívala. Opravdu, takže si ho můžu pohladit? František přikývl. No určitě. Karkulka se opatrně přiblížila k Barneymu a pohladila ho. Barney začal vrtět ocasem. Je opravdu hodný, usmála se Karkulka. Kačenka se podívala na Karkulku a řekla. Karkulko, tvá babička je v nebezpečí, vlk je na cestě k ní. Karkulka se na Kačenku podívala s údivem. A jak to víš?
Známe tvůj příběh, Karkulko, odpověděla. Jsme z jiného světa a tvoje pohádka je jedna z našich nejoblíbenějších. Karkulka byla překvapená, ale věřila jim. Musíme ji tedy zachránit, řekla rozhodně. František přikývl. Ano, musíme. A my ti pomůžeme, Karkulko. Jako rytíř slibuji, že ochráním tvou babičku před vlkem. A tak všichni společně v čele se statečným rytířem Františkem běželi k domečku babičky. I když věděli, že je čeká vlk, vůbec se nebáli. Věděli, že společně zvládnou všechno. A navíc měli sebou Bárnyho, který byl přestrojený za draka. Když dorazili k domečku, uviděli, že vlk už tam klepe na dveře. Kačenka a František se podívali na Bárnyho. Bárny, řekl František, teď je řada na tobě. Musíš nás všechny ochránit. Bárny se rozeběhl směrem k vlkovi. Začal vrčet a ukázal své ostré zuby. Vlk se otočil, spatřil Bárnyho a strašně se lekl. Začal utíkat, co mu síly stačily. To jsme to zvládli skvěle, vykřikl František s radostí. Karkulka se na ně vděčně podívala. Moc vám děkuji, řekla. Jste opravdoví hrdinové. Poté vytáhla z košíku bábovku, kterou měla pro babičku. Toto je pro vás, řekla a podala ji dětem. Jako poděkování za to, co jste pro mě udělali. V tu chvíli Kačenka uslyšela jakoby z dálky povědomý hlas. Byla to její maminka. Haló, Kačenko, vstáváme do školky. Kačenka se zaposlouchala. Zvuk byl stále silnější a silnější. Haló, vstáváme do školky. Až se Kačenka probudila. Otevřela oči a zmateně se rozhlédla kolem sebe. Už bylo ráno, byl další den a Kačenka byla zpět ve svém pokojíčku. Ležela ve své posteli a slunce svítilo do okna. Vedle ní ležel František a pomalu se probouzel. U nohou postele ležel Bárny a chrápal. Kačenka se na chvíli zamyslela. Tak to bylo všechno jen sen? Ale byl tak živý a skutečný. No ty jsi spinkala s úsměvem na tváři, řekla maminka a pohladila Kačenku. To se ti určitě zdálo něco krásného. Ano, maminko, byl to úžasný sen. Maminka se usmála. Tak teď honem honem z postele, děti. Snídani máte na stole. František a Kačenka skočili z postele a běželi do kuchyně. Na stole na ně čekala úplně stejná bábovka, jakou dostali od Karkulky ve svém snu. Děti se na sebe podívali, usmáli se a rozhodli se, že to bude jejich malé tajemství. A tak skončilo jejich dobrodružství v pohádce. Ale kdo ví, jaké nové dobrodružství je čeká příští noc. Konec konců mají ještě spoustu pohádek, které mohou prozkoumat. Ať už je to sen nebo skutečnost, jedno je jisté. Jejich životy budou vždy plné dobrodružství a radosti.
Thank you.